Ty vole, to bylo dobrý. Tak jo, hele, Král, jo. Jo, nazdar, hele. Čau, čau, vole. Ty vole. Ty vole. Debile! Co je? Máš tam šíno, vole. Hovno. No? Tebe, počkej. Ježiš, je kripl. No. Ty vole. Táhni, ne, kurva. Jo. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Ty král, nemám ten klíč ze strany. Nemám. To je kreten, to já. Není. Tam jí krámy, ty vole, klíče někde v píči, vole. No, matka, vole, klíč, lízátko, dalekohled, vole, co tady ještě mám? Ty vole, slivovice. Teď už je prázdná, vole. Ty vole, jsem se kurý, vole, to je kreten, vole. Ty vole, Co děláš? hledám klíč? Tady je. No jo. Ty vole, to není možný. Co to poslední? No, ale už je to v pohodě, ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty vole, mi to spal klíč. To je kreten, ty vole, nemrdno. Já nevím. Kde je, vole? Co jsi dělal? Jo. Počkej, tady odmontuju. Tak, víš, krábu ven, vole, uvidíš. Už skoro, ne. Jsi dobrý, ale už tomu profíkal, jo? Si to sežer. Ty jsi kreten. No. Promiň. Neměj to. No. Ty králo. Počkej. To je připáčím rybičku. Je čůvač. Legovaná ocel, co? No. Rozvětám se. Pěkný, vole. Hezky, to je to lopata, co? Vy to, vole! Co to je, ty vole? Ty vole, já mám nápad, vole. Dělej! No jo, už dělám, vole. No dělej! Hele, ty bulečky po dědovi. Pěkný, díkaj. Kde to? Jo, už to tam, vole, už to tam. No, vole. Běžím. Jsem tu. No, přiděláš a jeď, vole. Můžem. Jo. Dobře. Tyjo, tam je, to má jak v prdeli, co? To mám vážně, já tam půjdu. Hop. Už jsem ho tam vyhodil. Mám ho nahoře. Poču místo? No jo, kreténe. Pojď sem, ale on je tady dole zase. Jak to? Čum. Hej. Lol. Ty krávo. No. A to... Dobře. No, měj to. Já se snažím. No, pojď. No, super kotrmelec, vole. No. Ty krávo, co teď?
Jo, pojď mi ho. Co? Vrsko? No, jel jsem. Obo? Čau. Pavlo? Ty vole, Pavlo? Ty vole? živá ruka, vole. To jsem Pavlo, nežral. Pavlo? Jej! Kurva! Jo. Pojď. To bolí! Sedu z tebe, ty zmrde, vole. Sedu na tebe, ti říkám. Jdu domů. Stačí mi, jsem tady u tebe. Jo, Vole, vyčkej, já tam ruku. já taky. Počkej, já ještě můj. Na to radost, no. Počkej. Kurva. Ne, nemrdej s tebou tam. No, vole, jsme venku, vole. Čistý vzduch, ty vole. Zakop to. Jo. Dělej. To je ono, ty vole. Jo, Ty král. ještě tam, vole. A dělej, pole. A jdu tam. Dobrý. Fajn. Jo. Čistá práce, ty vole, já jdu dom. Čau. Tipni, vole, tipni. Ježiši, ty vole. No, ale to se vpíči, vole. Ty kretén. No, to zeď. Hovno. Super. Čuráku.